Do naší hospodky vedou jen 3 schůdky. To je ten důvod, má milá, že já tam raz na 3 jsem. Ty děláš kozy, ne? Co tu chceš, ty mrzáku? Jsem ochrnutý. Vy to nevidíte? Ježiš, to je simulant. Jo, tak uhni, potřebuju vědět. Jo, ale vy nejste mrzák. A máš s tím nějaký problém? Mrtko. Ty kozy jsou umělý, že jo? Jo, a ten vosík je s teskem, že? Tak ču, tohle neuděláš. Kampak, umělý prsíčko. Vidíš tuhle ruku? Tak ta ještě není ochrnutá. Ale brzo bude, takže jestli nechceš, aby jsem tě zmrzačila celýho, tak si seber ten bordel, co jsi tu nadělal a vypadni. Jaký bordel, kurva. Smetíš jako hovado a ještě k tomu ochrnutý. Jdu zavolat mamince. Ale to ne, neříkej, dej mi to. Ne, Každý lízátko, komplet, jo. nech to, dej mi to. ten telefon. Moje dítě. Ježíš, další buzerant a taky ochrnutej. A já a můj přítel jsme spolu šťastní. Cože? To vy jste trefila to malý miminko? Zavolej na ní sociálku. A na vás odtahovku. Tak to teda ne, sličinko. Takhle to nebude. Pusně, Mě. Pusť mě. Vy mě puste. Ty Co šedivej si o kreténe, sobě myslíte? pusť Ne, pozor. Chudř. Pán zemřel. A máš to spočítaný, ty čurák ochrnutej.